Olomoucký kraj představil novinky a plány, jak bude do regionu lákat turisty pro nadcházející sezónu. Marketingová kampaň má název Olomoucký kraj vaše pohodová dovolená a bude stát 4 miliony korun. Svoje aktivity na podporu cestovního ruchu představili i sdružení Střední Morava a Jeseníky. Na Přerovsku výrazně pokročí v třídění komunálního odpadu. Technické služby města Přerova spustily do provozu rekonstruovanou třídící linku za téměř 4 miliony. Její kapacita bez problému pokryje narůstající potřeby regionu. Moderní zařízení na třídění odpadu by mělo být spuštěno během několika týdnů i v Jeseníku. Starou třídící linku v areálu jesenických technických služeb nahradí nová technologie. Nová linka tak bude mít dvojnásobnou kapacitu. Politické zemětřesení na Mohelnické radnici přineslo poslední jednání tamního městského zastupitelstva. Byl odvolán starosta a zvolena nová starostka. Tou se stala dlouholetá komunální politička a právnička Jana Zvirtek-Hamplová. Zásadně byla obměněna i městská rada. V Prostějovské nemocnici začal plně fungovat další baby box. Nové zařízení, které zde bylo instalováno v polovině dubna, je umístěno u plicního oddělení vedle hlavního vchodu. Jedná se už o čtvrtou schránku v Olomouckém kraji, do které mohou zoufalé matky anonymně odložit novorozence. Baby boxy už mají v Olomoucké fakultní nemocnici v Přerově nebo v Šumperku. Jeho pořízení přijde na 300 000 korun a je financováno z nadačního fondu pro odložené děti. Plumlovskou přehradu plánují vodohospodáři zaplnit vodou na přelomu května a června, tedy o měsíc později, než původně plánovali. Důvodem je pomalý nástup jara a březnové extrémní počasí, které zdrželo práce na revitalizaci nádrže. Voda rozbahnila příjezdovou cestu a nákladní auta, která po ní navážejí lomový kámen, se na místo nemohla dostat. Dělníci se proto přesunuli na korunu hráze. Nyní už pracují i na návodním líci a mostu, který by měl být hotový do konce dubna. Olomoucký kraj přispěje obcím v oblasti Litovelského Pomoraví na preventivní hubení komárů. Krajská rada doporučila zastupitelstvu poskytnout příspěvek na úhradu 50% vynaložených nákladů z maximální výší do 200 000 korun. Finanční prostředky získá město Litovel, které se dohodlo s dalšími obcemi na společném postupu. Plánují zakoupit speciální biologický přípravek a nechat ho letecky rozptýlit. Náklady odhadují na 400 000 korun. Olomoucký kraj chce aktivně bojovat proti velmi vysoké nezaměstnanosti v kraji. Hejtmanství dlouhodobě patří podle statistik úřadu práce třetí nejhorší příčka v republice. Najít nástroje, jak tuto alarmující situaci zlepšit, se budou snažit zástupci nejen kraje, ale i obcí na pravidelných seminářích. Podle hejtmana Olomouckého kraje Jiřího Rozbořila je zásadním problémem úroveň školství v České republice. Proto kraj podporuje 23 učebních oborů stipendií a talentovaní žáci na učilištích mají nárok na stipendia v rámci studia. Ministerstvo spravedlnosti definitivně ustoupilo od záměru vybudovat ve Vidnavě na Jesenicku detenční ústav. Věznice pro psychicky nemocné pachatele měla vzniknout přestavbou bývalého kněžského semináře. Jeho rekonstrukce by si ale vyžádala investici 270 milionů korun. Ministerstvo už minulý rok na podzim přiznalo, že na tento projekt nemá peníze. Místní obyvatelé jsou zklamaní, ztratili totiž naději na získání až 200 pracovních míst, které by zřízení ústavu přineslo. Příhraniční spolupráce českých a polských regionů bude i v letošním roce pokračovat. Jednání o dalším postupu se účastnil také hejtman Olomouckého kraje a ředitel krajského hasičského záchranného sboru, který se svými polskými protějšky diskutoval o spolupráci na obou stranách hranice. Rozvoj pohraničí posílí minimálně další čtvrt miliarda korun. Dotace budou směřovat například na ochranu životního prostředí, rozvoj podnikání a cestovního ruchu nebo vzdělávání. Troubky na Přerovsku se po 16 letech od ničivé povodně možná dočkají hráze. Povodí Moravy zveřejnilo dvě možné podoby, jak by nový prvek mohl vypadat. Už v roce 2010 přitom vodohospodáři předložili návrh na systém 2 až 3 metry vysokých valů kolem obce. Prstencové ohrázování tamní samospráva ale odmítla, protože chtěla jeden val postavený po vzoru předků. Návrh povodí je teď ale součástí obou variant možných řešení, které nyní posuzují odborníci. Ceny pohonných hmot v Olomouckém kraji po předchozím krátkodobém zvýšení opět klesly. Průměrná cena litru nejpoužívanějšího benzínu Natural 95 se za poslední týden snížila v průměru o 6 haléřů a cena nafty o 4 haléře. Vyplývá to z údajů společnosti CCS, která ceny pohonných hmot dlouhodobě sleduje. Nejlevnější pohonné hmoty mohou lidé natankovat na Přerovsku a Šumpersku, naopak nejdražší na Prostějovsku. Ceny v kraji jsou stále nižší než celostátní průměr.
Město Šumperk bude pokračovat v investování do městských budov. Miliony v letošním roce padnou na zateplení a opravy některých místních mateřských školek i základních škol. Největší investicí bude nový plášť na ZŠ Vrchlického. Půjde o akci za 16 milionů korun, přičemž 8 milionů pokryjí dotace. Do zateplování budov se město pouští především díky tomu, že ušetří náklady na tepelnou energii. Zateplení se dočkají i mateřinky na ulici Šumavská nebo Temenická. Šumperk ale nebude školní budovy jen zateplovat, pustí se i do nutných stavebních úprav.